Dobrý den. Ten audit jsme nazvali tápající policejní ministr. Ono, ministerstvo vnitra se totiž jeví na základě mediálních výstupů Milana Chovance spíše jako ministerstvo policie. Přičemž jakýmsi všelékem na zvýšení vnitřní bezpečnosti státu má být navyšování počtu policistů. Právě tragické události poslední doby ukázaly, že kvantita není vše a že musí být kladen i důraz na kvalitu výcviku, výzbroje a výstroje policistů. S otázkou vnitřní bezpečnosti souvisí otázka migrace. Tady je zarážející, že ministr vnitra ignoroval 3 důležité summity evropských ministrů vnitra, které se otázce migrace dotýkají. Současná světová migrační krize může přitom velmi jaksi silně dopadnout i na Českou republiku. V agendě ministerstva vnitra jsou však i další důležité otázky, které jsou jakoby alespoň navenek opomíjeny. Je to především otázka veřejné správy. Víme, že kvalitní veřejná správa je zásadním předpokladem pro spokojenost občanů s fungováním státu. Pozitivní změnu podle našeho názoru však nemůže přinést nedobrý služební zákon. Evropská unie po nás žádala kvalitní zákon o státní službě, který bude řešit základní problémy. Namísto toho máme zákon, který spíše na úřednických místech ukotví ty, kteří byli na mnoze do svých funkcí politicky dosazeny. S fungováním obcí, především menších obcí, potom souvisí budoucnost České pošty. Tady také není úplně jasno, protože podle vyjádření regulátora má v nejbližších letech 5 být zrušeno nebo převedeno na franšízy 1500 poboček. Jak mají franšízy fungovat, stále nevíme. E-government, tedy efektivní a moderní cesta komunikace mezi státem a občanem, je důležitá pro všechny vyspělé státy. Je zarážející, že vláda nejprve v koaliční smlouvě zcela opomněla tuto otázku, pak ji dopsala do vládního prohlášení ve formě pouhé jedné věty. Teprve po roce se vrátila k tomu, co sama zrušila, tedy k Radě vlády pro informační společnost. Dosud stále nemáme strategii dlouhodobého financování klíčových projektů a médií navíc prostupují zprávy o mocenském souboji mezi ministrem vnitra a ministrem financí v dělení kompetencí v otázce i governmentu. Děkuji.